jo, už se tam přesunout. Tak super, tak tam jsem se kdybym dát na jméno z kamery a jak jsem říkal i Milanovi, tak to si musíte teď korektnout, protože kdyby náhodou někdo telefon mal na ten mobil, který se vyjede, tak mu to může vyhnout. Takže takhle to diskonecte a potom to spojíte. Jo, dobře, dobře. Tak a potom se vyjde na telefon, ale jo. Perfect. Thank you very much. Thank you. Takže, dneska mám vidět my. Když vás tam mám běžet živě, živě vás tam mám běžet, ale to vlastně je jedinější potřeba, to je jako fajn, když tam je, to třeba když tam jsme měla kvůli, nejde to tam, když tam se někam registruji, tak ještě existuje platforma, score.tv.com to stejný, jak jsem dával sám? Ne, jo, dobře, tak. Dobrý den.
jsem ještě 69. Thank you.
to je to. Močare, močalíšky! Box, please box. Box, box.
pošle v autě. A to tady to bude mít právě. A to není tady. Ano,
Dale, dale, dale.
a ty pak řekl mi, že 45 kálem do třeba třeba. Takže 20, ale to zkušení byla 15. A ještě chtěl plusně v pleku. Vyklazený. Yo, yo, yo.
Ocho, vivo, no.
To nepíšu, ne? Ale to jsem vlastně byl. A ten rozhodčí to neviděl. On musel hodně, ale on třeba pět minut a ještě předá. Takže ten tip je vlastně super. Jasně, ale prosím udělat ty lehký, ještě můžu dělat těžký.
Thank you.
a on tam Počkej, ale ty jsi a viděl jsi to dostavený, co má? Jo. Víš, že nemáš jako tam, co tak tam? Co? Nemáš jako tam. Já bych. Bizarre aksiyon.
aby neměl jako takový stavu. Já myslím, že jsou... Ale... Co hraje Husek? Thank you.
tak udělej rejnou. Já mám druhé hru. Já pak udělej akce. Ale
Zavolej! Zavolej!
musí běžíme tam jít, no. To nebude špatný. Dělej, otoč oleva. Pojďte to, Fačka, pojďte, hrát, aveč. Ještě. Tak,
Thank you.
Yeah.
víš, koho bych chtěl znamenat? Peter Kuba, ale... Já ne, já bych chtěl vidět, co nepadne. Co je to, tak se to má vidět. Ty pičo, to chůže. Proč na tebe bude, kámo, to nepůže. Cože? Pojď se porovat, tak pak
radši odjížděl ze zápasu. No a on to tebe, a co to a tak jako, ale tak to není moje chyba. Já když jsme nakopili. A tak bys kam tak chtěl, tak to nakopí a nás se do píč. Kam lidi šlo po zemi, to bylo, kam to bylo, to bylo, to bylo, to bylo, to bylo, a my jsme se stavili 40, 40, 40. Ne, my jsme se stavili, jo, penalty, jo, ne, a pak 43. Jak byla penalta na mě, pak 40, to bylo, to bylo, to já jsem měl nejhorší důvod, že jsem měl venkovní zápasy, vždycky jsem odseděl. Všechny zápasy na Moravě jsem odseděl. Jo, tam jsem to, tam jsem dostal jenom 5, tam jsem zastavil 4-1. Kámo jsem viděl, jak se rádě, jsem viděl právě, že my se máme na střídání prostě tohle, rádi už to, aby se pak to zdrál, jsem měl nebo měl, že jsem měl. Tak to bylo, tak to bylo.
Havlíčka. Aby se stál výsledný trénink základ, protože tam máš kamarád, kámo. To byla hlupice, kámo. Kámo, když je našla mě vyrabotit. Kámo, když je našla mě vyrabotit.
Já jsem to
učil, já byl tam, co? Včera. Jo, jo. Kámo, teď jsem se ani ho. Prosím, prosím, dej. Jo. Druhej. Faul. Druhej, ale to nepočítá, to se nepočítá. Ne, to nepočítá. Hej, kámo. To nepočítá. Ale to počítá. Pojď, počítá se to, kámo. Hej, zjeďte. Byl to faulový zákres, ale bylo to, nebylo to, že by se to faul. Jo, zjeďte do přenosu. To byl nejlepší, ty jsem kdy dal. Ty vole, teď už jej gola aspoň. Chci kvíče, ty vole. Uteč, uteč. Zádama, vole, si do té výče. Šurá gola.
Můžeme padat, můžeme třeba 30. Tam byli musel. A jo. Já jsem byl. Mám chud tam byli. Tam ho pustil pojď. Ještě třikne. Oranžní. Já mám chud. Já mám chud. Já mám chud. Já on dal přesně 9, kámo. Ježiště, škodě se vytáhli. Máš dva, nevy? Dva. Kdy jsi mal šutý? Jo. Jo, pak jsem si pročal. Jsem si hral od dvou, nevím, jak to pojedu. Kámo, ale my tě z první gol, no víš, tě z první gol, no přes bývá se. Popadl zápas. Všel to vyřešit. No, to je to, to je to, to já jim pokud jsem nikdy. Jak se to sundává? Kdo? Jak se tady sundává? Já, už to vidím. A tohle přímo se nějak vypíná? No počkej. Tohle